Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer z našeho let's play za říši a za lidi. Tady je docela prekérní situace pro nás, protože jsme ve válce, s kým vším můžeme být ve válce. Tady hlavně tahle západní část. Všichni trpasíci. Zase vtipný je strašně to, že my s nima máme blbý vztahy, že odsuzují to, že jsme s nimi ve válce, přitom tu válku vyhlásili oni nám, to je taky absurdní. A je trošku chyba, nevím, přijde mi ty hry, že by to takhle neměla vnímat, že když nám někdo vyhlásí válku, tak by to nemělo jako negativum proti nám. Fakt jako demence. Logicky pak samozřejmě tohle chápu, že tahle frakce trpaslíků nám vyhlásila válku, protože jsme ve válce s jinou frakcí trpaslíků, se kterou jsou třeba jakoby nějakým spojenectví. Budíš, to beru. Marienburg. Na ten jdeme, protože ten je teďka nezastavitelný, víceméně. Nebo takhle, ten je jediný zastavitelný, takhle. Marienburg jako hlavní město má poměrně malou posádku, takže i jenom s Volkmárem bychom měli být schopni to dobít, ale pro jistotu ještě vezmu Dolfa, kdyby náhodou tam byla nějaká armáda. A Karoburg snad by měl být v klidu, vztahy se sice zhoršujou, hlavně kvůli tomu, že jsme tam vlezli, což je blbé, ale holt se to má tak. A problém je tady. Brok Železňák, já nájezd u Nulnu a já nemám čím ochránit naši tady jižní hranici. Když jsme přišli o Wissenburg, teďka ještě přijdeme o Nuln nebo o Grünburg a to opravdu není dobrý. Jak to vypadá tady na východě? Upíří hrabata se vlastně zase vydala a budou útočit. Tady mají tři velké armády. Ne, to je malá armáda, dvě velké armády. No. Já, co budu muset teďka udělat, je dobít Marienburg a pokusit se uzavřít mír s Karak Norn. Zkusme jako první uzavřít mír. Sice to dělám nerad, ale když si všimnete, s kým vším vedeme válku, tak myslím, že jestli za 2 kola se objeví armády Bretonie, Ostermarku, Averlandu, Hrabat, Baston, Karak Ziflinu, tak jsme těžce v prdeli. Takže kde máme Karak Norn? Karak Norn. Ten mír asi dost dobře nepůjde. Dáme jim nějaký prachy. Uvidíme, s čím se spokojí. Nic, jo. 2/3 našich financí. To není dobrý. Zkusíme dát všechno a uvidíme, jestli to vezmou. Pokud ne, tak to nemá cenu samozřejmě. Ne. Dáme 1000 a 1000 jsem schopen obětovat na mír. Uvidíme, jestli to vezmou, podle mě to nevezmou. Můžu jim ještě něco nabídnout? Výhodného pro nich? Ne, evidentně ne. Takže odmítli moji nabídku. Dobře. Co Karak Ziflin? Tady to Karak Ziflin. Ten vztah jde brutálně dolů. Je zajímavé, že to nechtěli přijmout, i když mají, i když nemají peníze. Ty to taky nechtějí. A s kým jsme ještě ve válce? Kdo nás může ohrozit? Jak je tady? Tady ta Bretonie, že? Já akorát nevím, proč jsme ve válce. Proč jsme ve válce s Bretonií? Proč nás nemají rádi? Válka proti Bretonii, proto nás nemají rádi. Aha, protože nám vyhlásili válku, tak nás nemají rádi. Ale proč nás neměli... Fakt, ta diplomacie tady nefunguje, tak jak by mohla nebo měla. Dobře, tak se vydáváme s naší armádou. Zatím na dohled od Eilhartu, abychom měli nějaké posily v zádech třeba. My jsme až na dojezd u Marienburgu, ale... při oblíhání nemůže najímat jednotky, ne při nájezdu, že? Vstoupíme na jejich území, uvidíme, co se tam nachází. Tady je Grungzind. To by se případně dalo zabrat. Teď přemýšlím, jestli to nějak napolohovat, ale tady žádná armáda není. Takže to je zbytečný asi úplně. Nepůjdeme... My nepůjdeme úplně na dohled Marienburgu, abychom, kdyby na nás někdo zaútočil, aby se nespojily síly. No, jenže to tady. Ještě jediná možnost by byla pak ještě požádat Talabecland, aby nám pomohl. S trpaslíkama, ale ty mají plný kopí práce s upíříma hrabatama. Ty nám nepomůžou. Co Middenland? S těma se nám zhoršily vztahy, protože jsme vstoupili na jejich území, abychom zabili někoho, kdo se je snažil zabít. To je taky... Prostě my se je snažíme zachránit, snažíme se jim pomoct. A jim to strašně vadí. Co ten Nordland? To se jim trošku líbí. Jinak se jim nic nelíbí. Zkusíme, vám to většinou nevíde. Co ten Ostland? To se zhoršuje, tam to určitě nevíde. Ostermark. No, zase prostě válka s... To je tak debilní systém. Až mě začíná fakt štvát. Bylo by zajímavý se spojit s jinýma trpasličíma frakcema proti těm trpasličím frakcím, protože mezi trpasličíma frakcema určitě budou taky nějaký vztahy. Dát jim prachy asi úplně taky nepomůže. To je minus 13, to určitě neprojde. Minus 5 to taky neprojde, to je jasný. Spojit se s hrabatama proti hrabatům. Nepřítel mého nepřítele je mu přítel. Přeci. Mám s někým ještě lepší? Baston, ty bláho. Ty na nás útočili vlastně, že jo? Tam se hrdině bránili u Helmgartu. Artoa. Nic. Na tohle asi... S tímhle asi nic nevymyslíme. Co ale můžeme vymyslet, a to ještě před bitvou, je pojmenování. Pojmenování. Myslím si, že se jich našetřilo docela dost. Víceméně máme furt ty stejné jednotky, takže jízda žádná nová není. Tady tohle je druhý nejstarší. Falková kohorta, pistolníci, průkopníci, stále je bohužel... Nemám. To jsou To jsou pistolní. Počkej. A nebo falkovou kohortu už máme? To je nějaká tady chyba. To je nějaká chyba tady. Nevím. Nebudeme se tím zdržovat, naverbujeme další jednotky. Palcáty pomsty, flagelanti, Lotrandova banda sebevrazy, tak palcáty už jsou ty vrabčáci, jasně, dobrý, tak nic. Kopíníci se štíty. Smrtící banda legie, oštěpu Samova legie. Sebevražený oddíl Bambasova legie. Bohužel nic volného není. Jakýkoliv kopíníci. Tady žádný nejsou. Tady taky nejsou. Protože navíc budeme měnit. My jsme je upgradeovali v podstatě. Posedělení, to jsou taky kopíníci. Kušníci. Zlomené šípy. Zabraný. Hoši. Hoši. Ha, střelci kuše. Výborně, takže zlomené šípy. Takže takhle, to bychom měli, aspoň něco. Je to nějaké rozebrané všechno tady, všechny ty pojmenování. A pak je tady ještě jedny kušníci, ale to už opět zabráno. Veteráni od krvavých borovic, to ani nevím, jestli by se tam vešlo. Každopádně, co je volný, ještě, abych vám tak poradil. Je stříbrné kulky, jasně, to je ta věhlasná jednotka, proto je to pojmenovaný, jasně. Aha, jsem si říkal, že jsem to pojmenoval, slíbil jsem to Falkovi a to je ta věhlasná. Já jsem si vždycky myslel, že věhlasní se budou dávat na začátek jako tady, ale asi ne. Tak, co je volného? Co si můžete ještě nechat pojmenovat? Nic. Prosím pěkně, všechno je zabran. Takže leda můžete do fronty. Tak nějak. OK, jdeme na to. Vůbec se mi do toho nechce. Stavit asi nic nebudu. Tady určitě ne, to nemá cenu. V Helmgartu. Možná v Helmgartu. Co bych postavil v Helmgartu? Tady mám posádku. Jsem chtěl ještě něco, co by nám přidalo posádku. Že jo? Co by nám ještě přidalo posádku? To už tady máme. Pak už bývá leda tohle, což je plus 20% růst, anebo tohle, generovaný příjmy. To by bylo dobrý. Takže tady v podstatě už máme maximální možnou posádku. Jakou můžeme mít? Tady už větší posádku neuděláme. Což je docela škoda. A posádka je tady... Posádka je slušná, no. Na to takovýhle jako malej typ. Ale ne úplně v tomhle gardu, ale to asi nikdy nebude ani. Tkalcovnu tady můžeme leda postavit. Otázka je, jestli se to vyplatí v současné chvíli. Když bychom zaplatili 750 zlatáků, 2 kola by to trvalo, za 2 kola tady tenhle, tam, ten trpaslík tam dojde v klidu, takže bychom neměli ani 250 z toho. Takže proděláme 750 za stavbu. Nebudeme to stavět. Já to nechci ani vidět. Já to ani nechci vidět tohle, jak se to všechno tady rabata jedou na Talabecland. Těch agenti, ty mě tak štvou za ty zelenokošce, nebo štvali spíš. Teď když jsme se stáhli z toho severu, ale tady taky. Agenti Marienburgu se pokusej něco zvládnout. 3 agenti tam jsou, ty král. Musím doufat, že Ostermark se vydal na pochod. Ty jdou na Grünburg. Hoši, myslím, že to asi nepřežijete. Ty krávo, kolik toho má. Kolik toho má. Těch kušníků, těch se docela děsím, ale děsím se bitvy s touhle armádou na otevřeném poli. Protože to je opanceřovaná armáda. Kušníci jsou fakt dobrý. Ještě mají katapult. A ty válečníci jsou opanceřovaný a mají štíty. Tuhle armádu bychom porazili v případě přepadení. Ale na otevřeném poli mám pochyby. Is inopportune, knight, but I will hear you out. What the fuck? Co to je? On nám vyhlásí válku. A teď chce mírovou smlouvu. A ještě tam zaplatí? No, já to riskovat nebudu, já to přijmu. Mohl bych samozřejmě se pokusit z nich vydindat ještě trochu víc peněz. Ale asi ne, hele. A je, agenti začali působit. Cože, bojový čaroděj zdržel armádu. Ale Dolfa, to je v pohodě. Neúspěch? Co se snažil zbrzdit? Dobře. Proč se snažil zbrzdit dvakrát tu stejnou armádu? No. No, to bychom se teoreticky mohli ubránit. Říšská garda, říští rytíři proti jejich trpajzlikům. Ještě v obraně. To by mohlo fungovat. Ale bylo by to asi natěsno. Mají opevnění, předpokládám. My musíme hlavně přepnout teda postavení. Jinak nezautočíme na nic. Tak. Přesuneme se. Off. Přemýšlím nad dvěma věcma. No, spíš nad jednou věcí. Jestli to neudělat rovnou a automaticky. Jestli to náhodou nebude jako rychlejší, lepší. Potřebuji řešit spousta jiných věcí teďka. A zbytečně se zdržovat. A strávit půlku dílu tím, že budu bojovat oblíhací bitvu. A zvlášť několik kol čekat, než postavím oblíhací zařízení, který upřímně asi možná ani nepotřebuju. Ty ztráty budou masakrózní asi. Počkej, já nemůžu auto. Pokud máš na nejlepší... Proč nemůžu auto? Protože nemám žádnou oblí... Dvě kola musím. Co s beranidlem jedno kolo? Slušíme to, já to nechci bojovat. Já nechci obléhat normálně, protože kdybych to bojoval já osobně, musím počkat aspoň 5 kol, než se postaví věže a beranidlo. Protože opravdu v tom naživo útoku by to oblíhání, ten útok na ty hradby byl trošku asi větší záhůl. A mě tady tlačí tahle situace. A dost brzo mě bude tlačit tady ta situace. Jak se nám změnily vztahy s místními, s našimi sousedy? Kde on má ještě? On má tady ještě město. Grossel. Grossel, ok. Tam bychom se mohli pustit pak. Otázka je, co tohle. Když obléhám... Tak je mi to k ničemu, jasně. Agenty by to chtělo nějaké, možná. Přístav můžu postavit za 4000, budu bez peněz. V Grünburgu můžeme postavit tohle, což je úplně k ničemu, protože to pak zase zničí. A v Helmgartu můžeme upgradeovat tohle, což nám přidá říšského kapitána a pak případně tyhle styl. Když je upgradeujeme, což nemůžeme. Helejte se. Ještě mrkneme na diplomaci. Oni ty vztahy se budou teďka trošku zlepšovat. Podle mě jsme zastrašili Breton tím, že jsme se tam přesunuli s tou armádou. To možný, že to zareagovalo na tohle. Averland máme blbé vztahy, tady se to zhoršuje mírně. Ty vztahy máme výborný s Talabeclandem. Můžu něco vytvářet s Talabeclandem? By Sigmar's will, come in peace. Shit. Já můžu vytvořit konfederaci. Což by nám přidalo celý tohle území. 3 provincie. Stirland, Talabecland, Ostermark. Do jaké situace bychom se dostali? Dostali bychom se do situace, že Talabheim je před útokem Ostermarku a nemá na to dostatečnou obranu. Dostali bychom se do situace, že Wurtbad je před útokem Manfreda Fort Karsteina a nemá na to dostatečnou obranu. A naše jediná armáda, vedená Helmutem Feuerbachem, je v Essenu, což je daleko od obou měst. A než by se někam dostala, tak by bylo po všem. A západní spojenci z říše z Aldorfu rozhodně dorazit nemůžou. Teď je otázka, jestli to má cenu vytvářet tu konfederaci teďka. Asi si myslím, že úplně ne, hele. Uvidíme, počkáme, jak se to vyvrbí. Dobře on. Dobře on je porazil. A brutálně je porazil. Ten SN je taky pod těžkým náporem. Marienburg se, agenti se furt snaží mě nějak zastavit, Ostermark jede, ještě nedojel. Co tomu trpaslíkovi hrabe normálně? On je tam chce vyvraždit úplně všechny. Že všechny vyvraždil. A zase. Co to je za šmejda? Sigmarova kladiva. U Sigmarova kladiva Brok Železňák bude zničen. Smazán z historie. Sigmar is with us. Uložíme. Ukládám nebo načítám? Ukládám, dobrý. To by bylo blbé. A zaútočíme automaticky. Uvidíme, jak se to vyřeší. Zdali pak to bude řešení rychlé, hlavně teda efektivní. V klidu, úplně v klidu. Tak. 10 000. 10 000 je strašně lákavá nabídka. Ono se to dělá v podstatě tak, že vy zautočíte, vypleníte a zautočíte znova a pak dáte obsadit teprve. To můžeme zkusit. Nevyplenit. To nám přidá prachy do pokladny. Žádnou posádku tam nemá, to znamená, Dolf může zaútočit. A může to obsadit. Ten negativní efekt, který to má tenhle styl a způsob, je veřejný pořádek, že bude brutálně do hajzlu. S tím se dá trošku bojovat. Tady je taky přístav. Marienburgské doky, to je speciální budova, co to dělá? 510 růst, to je krásný. Co je tohle? 1593 příjem máme, ty kráso. Barvivo. To je hezké. Musím vylepšit tohle. Hradby se budou opravovat. A my... Já si Dolfa nechám v Marienburgu. Prozatím. S Volkmárem pojedeme. Zintlerová říšská garda. To by nám pomohlo, my nemáme jízdu. Beru to. Paráda. Tak, můžeme si dovolit upgrade na tohle. Výborně, nebo postavit. Můžeme si dovolit v Eilhartu postavit konečně tohle. Výborně. Můžeme si dovolit vylepšit. Co tady postavíme? Z vojenských budov nic. Jediný, co by možná mělo smysl, je říšská pevnost. Počkej, nechtěl jsem to postavit v Helmgartu, říšskou pevnost. No vidíte to, my to postavíme v Helmgartu. To přidá 2 regimenty říšské gardy. To se ještě vylepší ta obrana tam. Nebudu to moc verbovat, protože nemám zbrojnici. Zbrojnice je tady, že? To je tohle, ne, to je tohle, ne, to je tohle, tohle, jasně. To potřebuji ale postavit v hlavním městě, no, což bude nějakou dobu trvat. Takže teďka otázka. Postavit v Helmgartu říšskou pevnost. A nebo postavit v Eilhartu kalcounu. A pak asi strážnici. Uvidíme, nebudu to tam teďka stavět, uvidíme, jak se tam vyvrbí, protože proti téhle armádě bychom to stejně možná asi... nevím, no, jestli bychom to ubránili. Tam nejsou tam hradby, no, to je to blbý. Nejsou hradby vůbec žádný. Tak, jak jsme na tom s diplomací? Vůbec, jak jsme na tom tady. My jsme na tom bledě, to je hrozný. Tady se ubránili, ale za jakou cenu to nevíme. Já mu rozhodně teďka nemůžu dávat cíl útoku nějaký. Ostermark chystá druhou armádu, to je bomba. Tenhle tady furt kempuje u Grünburgu, bomba. Tady se zatím nic neděje. To je tak debilní zrovna oblast, že tady je přístup, A tady je obrovský samozřejmě přístup. Tyhle ty 2 přístupy mi štvou. Těžko se to brání. Tohle se brání, protože máme Helmgard, ale tady se to nějak bránit nedá. Tak. Teoreticky bychom mohli... Tyhle, já tady nemám žádný ty. Já tady nemám žádný budovy. Verbovací. Co tam má? 2 šermíře, 2 kopí halpartníky, 2 střelce z kuše. To porazíme. Počkáme jedno kolo a vydáme se na Grossel. Dobrý. Ještě se podívám na vztahy. Se podíváme asi tady, to bude lepší. Averland stagnuje, Marienburg ten je v háji úplně, to je jasný. Middenland se zlepšuje, to je super, protože jsme porazili Marienburg. To kvitujou. Samozřejmě už by mohli být už by se nemuseli zlobit za to, že jsem jim vlítnul na území. Nordland, to se zlepšuje, dobrý. Naše naděje je teďka Middenland a Nordland jako potenciální spojenci. Nemají problém s Talabeclandem. Nemají. Middenland má problém s Talabeclandem. Otázka je, jak velký problém budou mít, když se pak staneme konfederací. Už jsme na 100, dobře. To se mírně zhoršuje, to se mírně zlepšuje, to se zhoršuje, to se mírně zhoršuje. Mírně se to zhoršuje. Kyslev je takový potichu teďka, což je trošku, oni jsou vzadu, takový spící, mají ve znaku medvěda, je to spící medvěd. Skutečně. Skylingové, tam je to špatný z nějakého důvodu, proč? Averze, aha. Trpaslíci, to se zlepšuje, zůstává. Naše vztahy teďka víceméně stagnují, kromě Karak Ziflinu, který z nějakého důvodu nás nenávidí prostě. Ale je to slabá frakce víceméně. 20, i když tam má velkou armádu, no. U koho se nám zlepšily ty vztahy? Třeba u Middenlandu. Zkusíme, jestli z toho něco nevytřískáme. Také pocit, že asi nic. Kolik máme peněz? Tady nevidím nikde, co? Musím otevřít. $7 000. Zkusíme přidat. Ne. A já jim nechci dávat úplně prachy jako za nic. Hele, 3 bodíky. Počkej, dohodu ráno tyčí. Zkusíme prvé obchodní dohodu. Snad jako by mohli vzít, ne? Dobře, musíme počkat, než se nám trošku zlepší vztahy. Odklikneme kolo a dneska to zabalíme. Dáme ještě schopnosti. Kolik máme? 1 bod schopnosti. To musím, no to jsou agentiácké věci, to ne. Plášť ohnivé, kouzlo, kaskády, spanec. Úhyb. Zrychlení a rychlost. Co nás tady pak čeká? Šance na selhání kouzla, síla magických rezerv, plán si... Co je Sigmarova ochrana? Odolnost vůči střelám, to není úplně potřeba. Dáme tenhle meč. Dolfík má toho, ale my potřebujeme trošku zlepšit armádu Dolfovou. Když s ní teďka budeme dělat útoky. A to tohle. Máme tam šermíře a kopíníky. Ještě někdo? Je všechno. Tak. Uvidíme, co se stane. Každopádně. Pro dnešek je to vše. Je to opravdu zajímavý tady. Potřebuji rychle dodělat ten Marienburg. Snad by to mělo být jejich poslední sídlo. To dobili? Nebo oblíhají? Co mu jebe tomu idiotovi? On se zasek snad, to NPCčko. Kolik z toho má prachu? By mě zajímalo. Já on to totálně srovnal se zemí. Hele, mě štve tady. Tady nemohli udělat cestu. Nemůžu vykácet tady malou cestu. To ne, protože to se mi zhorší zase vztahy s nima, to nechci. Cháme si normální postavení. Vezmeme to lehce k Helmgartu. A dáme přepadové postavení, kdyby náhodou. Dobrý. A tohle je opravdu všechno. Já bych to hrál dál, ale už ne. Už to musíme utnout. Ještě se podívám, jestli tam... Nedojdu tam najednou. Škoda. Nevadí. Čas bude příště. Takže, já vám děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z Total War Warhammer a z našeho Let's Play za říši. a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.